Přátelé, tohle všechno, co tady vidíte, by většina z vás asi označila jako nepořádek. A myslím, že jsou mezi váma jedinci, kteří by řekli, že je to bordel. Ani jedna odpověď není správně. Tohle všechno, co tady leží, jsou rozmlácené kulisy z více než 60, převážně českých, ale slovenských, rakouských, italských filmů. Moje jméno je Karel Křivka a už víc než 18 let stavím kulisy. Filmový kulisy. A po celou tu dobu mám jednu důležitou zásadu. Každý prkno, který vezmu do ruky, by mělo hrát aspoň ve 4 filmech, než si zaslouží skončit v kotli. Od té doby, co vyrábím čamburiny, je ale všechno úplně jinak. Mám tady kousky, které se mnou objeli půlku Evropy. Byly v Turíně, v Paříži, v Bratislavě, ve Vile Tugendhat a jsou tady prkna, na kterých seděla kuvajtská princezna. To dřevo tady leží, zraje a když přijde jeho čas, osobně vyberu ty nejlepší kousky a vyrobím z nich třeba čamburínu. Teď mi došlo, že možná nikdo nevíte, co je to čamburína. Čamburína je velice stará společenská hra. Je to stolní hra, která se paradoxně nehraje na stole, ale spíš ve stole, anebo tady u nás nově i v bedně. Já se v žádném případě nechci pouštět do diskuze o tom, kdo vyrábí hezčí nebo kvalitnější stoly. Osobně si myslím, že takový kvalitní stůl, jako je čamburín, by měl umět vyrobit tuhlářský učenec v prvním ročníku učiliště. Naše stoly mají ale duši. Naše stoly jsou totiž vyrobený ze dřeva, který už někde bylo a něco vidělo. Jedna důležitá věc pro vás je, naši čamburínu si nemusíte kupovat. Můžete si přijít třeba jednou zahrát. Budeme s čamburínou celý léto v Malém Přístavu. Je to na Labi, kousek od Kapska. Každý pátek a sobotu. A když náhodou pojedete po Labi, od Severního moře,